Ahoj, zdraví tě DJ Lucky Boy. Po úspěšném prvním ročníku festivalu Friendly Fest jsme se s městem Frenštát pod Radhoštěm rozhodli, že pro nás připravíme druhý ročník, který bude mnohem nabitější, mnohem větší a vy už teď se máte na co těšit. Jdeme se na to podívat. Čus, vítáme tě u vyhlášení Škody Octavie 1.8 Turbo. Je to tady. My jsme slíbili, že to děláme 1.7., takže tentokrát to 1.7. uděláme. Ještě tam musíme dodělat pár věcí, ale de facto z 90% je oktávka hotová. A já v první řadě asi musím říct jednu věc. A to, že vám musím poděkovat, že jste úplní magoři a zapojilo se vás podle mě, jestli se nepletu, tak se vás zapojilo do soutěže 55 190 lidí. My, když jsme to s klukama tady vymýšleli, tak jsme si řekli, jo, tak uděláme to pro srandu. Já jsem si říkal, hej, dáme to za like, prostě, nebudeme to řešit. A de facto z té oktávky se stal úplně totální masakr. Lidi nás na srazech potkávali, říkali nám prostě jenom o oktávce, furt všichni jenom oktávku. Jo, a prosili prostě, ať ji dovezeme na sraz. To je husté. Dělali jsme vlastně do Slušovic, jsme dělali anketu, co vzít za auta, Evo, S15, Skyline a Oktávka. Oktávka prohrála o 1% proti Skylineu. Takže je to docela dost husté a já jsem to upřímně nečekal. Já jsem čekal, že to bude mít třeba čtvrtinový nějaký zásah a bude vás to jako bavit tak nějak. Ale vlastně jsem zjistil, že mě Oktávka baví taky. A krom Golfa už teďka hledám 1.8 Turbo nebo RS-ko ve žluté barvě, takže kdyby někdo o nějaké věděl, nebo v červené, tak klidně dejte vědět, protože upřímně mě po ní bude mega smutno. My jsme jeli do Mekáče a já jsem si tu jízdu užil úplně brutálně. Kamo, to byla prostě úplně skvělá vajbovačka. Mě to já strašně bavilo. To je super lepší jak Golf. No, tak než Golf lepší to samozřejmě není, že? Není? Já mám rád Golf. Takže mám i rád i Octavii a musím říct, že tenhle setup mě mega baví. Nejdřív tu byly od kluku hejty na kola, že se to nebude hodit, stříbrné kola. Za mě to tam sedí úplně brutálně a vlastně mě to celé baví. Takže je to prostě super. A ještě než začneme vyhlašovat výherce, tak bych chtěl poděkovat klukům z Race Shopu, všem klukům tady, co se do toho zapojili. Chtěl bych poděkovat Terči Matušíkové, která nám auto kompletně vyčistila, protože tam byl fakt kekel, brutální. A všem vám, že jste se do toho zapojili, protože jsem nečekal, že to fakt bude takový, troufám si, že až fenomén, trošku. Každopádně už teď chystáme soutěž, tentokrát na Furtbookem o E46. Nevíme, kdy ji vydáme, bude to hodně podobným principem. A bude to normálně postavené na značkách, budou na tom kola, podvozek, takové základní věci. A budeme to dělat soutěž tentokrát na Furtbookem. Ještě nevím kdy, myslím si, že to bude třeba do 3 týdnů od vydání videa. Určitě asi jo, ne? Musíme nějakou najít v první řadě. A uvidíme, a nebo jinak, počkej, uděláme to jinak. Napište mi do komentářů, o jaké auto byste chtěli soutěž příště. To bude lepší, protože upřímně my diskutujeme o tom, co by mohlo být pro vás zajímavé. A vlastně nás napadla prostě 46. Ale napište mi do komentářů, jaké auto si podle vás myslíte, že bude nejlepší dát do další soutěže. Protože samozřejmě v nějaké normální cenové relaci. To Galardo tam. Ne, v takových těch klasických basic autech, prostě, co by vás jako bavilo. A vlastně když to vyhrajete, tak to zvládnete servisovat a všechny tyhle věci. Takže to bude možná zajímavější takhle. Akorát bych to tentokrát udělal na Furtbookem. Ať je to zadokolka, ne? A nebo necháme volný výběr? Nechme volný okay. A uvidíme. OK, aspoň zjistíme, tak, kamo. Mě mega zajímá, co vás jako baví nejvíc auta. Takže pište do komentářů a my jdeme na vyhlášení. Já jsem se rozhodl, aby to bylo nejvíc legit, tak jsem si stáhl apku na losování lidí, takže v apce vylosujeme 20 lidí. 20 lidí přepíšeme na papírky, všichni kluci, co tu jsou a Nelča přijedou, vylosujou každý z těch 20 lidí finalistů, ostatní vytáhneme, ty finalisty dáme dovnitř a já pak vylosuju ještě výherce. Takže tam bude jakoby 3krokové losování, tak aby to bylo pro vás co nejvíc seriózní a abyste věděli, že to prostě je tak, jak to je. Takže asi jdem na to, ne? Tak, já zapnu nahrávání monitoru, ať to můžete dát do videa, kluci. Tak. Give. Nechám to na tobě, jasné, to je úplně v pohodě, takže kopíruju link té soutěže. Samozřejmě ještě potom záleží, jestli výherce splnil všechny věci, které měl. Tak, povolit vložení. Find post. Jo, vyčerpal jsem si kredity, tak musím koupit kredit. Pardon. Nahráváš to? Jo, nahrávám. Vše připraveno, tak. OK, find post. Jo, je tam, takže vidíte ho tam, dáváme continue. Výherců dáme 0 a vylosovaných dáme 20. Dáme 20 asi, ho. Jo? OK, takže 3, 2, 1. Tak, necháme losovat. Kdo bude psát, ty nebo já? Já to klidně napíšu, mi to nevím. Počkej, ty máš bílou fixu na bílý papír? Já nevím, já jsem dostal do ruky fixu a... A je bílá. Kluci, podáte nám ještě jednu černou, prosím. Tak. Jinak v mezičase bych chtěl mega poděkovat ještě klukům z Race Shopu jednou, protože díky nim tam máte všechny ty úpravy, které se dělaly, protože kdyby nám tam neudělali lepší cenu, tak by nás to stálo úplně bambilion. Už tak si myslím, že kolik to mohlo být? Třeba 80? Jakože jít pořízení auta nebo? Tak pořízení auta, jakoby, když bychom to neměli za lepší cenu, tak je kolik? Pade? 45? Si myslím, že jo, že? Já si myslím, že možná ještě jako 1.8 turbo si myslím, že stojí víc. No a úpravy byly kolik? Kola 24, podvozek 6, co jsme tam dělali dál? Filtr, nevím kolik. Filtrbox, ten myslím, že 5. Bovko. Takže to je, dejme tomu 34, bovko třeba 2, to je 36. Brzdy, si myslím, že můžu dostat 5, ne? 6. Takže 42 zhruba, počítám jenom zběžně. Budík, takých 13 nebo něco takového. Takže to je 43. Potom kompletně vlastně se vyměnili všechny ramena, všechny uložení, křídlo, všechny věci. Tak to by normálně stálo třeba 5 kilo, ale... Takže, no dobře, tak to nebudeme řešit. A ten podvozková část, co si všechno dělalo? No s těma zadníma třmenama to mohlo být třeba tak 6-7, jo. Takže 52 zhruba. Plus pořízení auta, takže to prostě, podle mě to je za kilo. No. Což je husté. Downpipe no, ještě? Jo, aha, ještě downpipe, výfuk. Určitě stál. No, takže... Jako reálně si myslím, že to je přes 100 000. Samozřejmě jsou tam nějaké vady, jsou tam vady na laku, ale to už je potom o tom, že si s tím někdo vyhraje úplně do detailu. Jo, však jo, auto funkční bude, jak si ho potom doděláte, to už záleží na vás. Přesně tak. Na to, že to měl být, kámo, low budget soutěž, no. Tak klasicky se to přehrotilo. Ale tak to nevadí. Blatník stal 2, to nechápu, že za to někdo chce 2, kámo. To se úplně zbláznili. Tak. Máme tady 20 finalistů. Dobré, no nic, chtěl jsem něco říct, ale nebudu. Pak to řeknu. Takže jdem psát, Hane. Na půlku, asi. Co a... Tak. Jak to budeme dělat? Tak vždycky každý napíše řádek. Tak já píšu první, ty druhý teďka. Okay. Jo? Mezitím tam může Pachota vložit nějakou hudbu. celý, ale nějak to zvládne. Tak, já píšu teďka další řádek tady ten, jo? Uh-huh. Beru další, jo? Jo. Jo, ty píšeš tady to, to Montibus píšeš ty, že? Mhm. Dobrá, takže... Ty máš tam dalšího už. Já píšu tady to teďka. Okay. Jsem zvědavý, jak to přečtem. No některé jsou tak jako na ňahňa, no. Vždycky nahráváme monitor? Tak. Tak, ty píš tyhle, jo? No, teď ty máš ty poslední. Okay. Tak já nevím, já nemůžu teďka telefonovat, vyhlašujeme tady soutěž. No po tobě to přečíst, to bude zábava. Přestaň. Tak počkej, já radši ty výherce vyskrynu ještě, protože určitě bude mít problém to přečíst. Jako nevím, vůbec nevím. Ukáž co? Co tam je? Dhanes 1Z. Jo? Tak počkej, musíme to popřekládat ještě. Tak. Všechny na půl, ne? Takhle prostě. No tak? Aha, asi jo, nebo na 4? Radši ne, ať to bude přečíst bez ještě. Jo, dáme to na 4. Tak. No dobré. Hlavně to pachoťačku fakt nechej one take, ať to je tak, jak to je. Já pevně věřím, že to kamo vyhraje někdo, komu to udělá brutální radost. Si myslím, že to tak je. Tak co, ho to vylosovalo? Jo. Jako fakt? No. Fakt? Jo. Ne. Fakt. Je tam? Není. Je? Kde? Dopravo. Fakt! Tak to běž do pr... Tak to v žádném případě. Kamo, nemůže to vyhrát kamoš, jsem ti to říkal. Hej, to je halda. Hej, tak to je halda. To je halda, protože hej, Martin tu přijel a já říkám, dám vyhlašovat oktávku a on říká, tak já se z prdele zapojím. Dal to tam, mám to vylosovat ta apka. No. Martě, přece bys nezděl oktávkou. Je mi to líto, ale kamarád nemůže vyhrát. To je fakt. Ne, kamo, to nejde. To nejde. Takže vybíráme z 19 tím pádem. Ale tak vybrala to aplikace. Ty vole, to je mega halus, kamo. To je mega halus. 55. To mi říkej. Hej, dneska bych si z něj vsadil sportku, kamo. A nebo všechno na červenou. Martě, nemůžeš na mě být naštvaný. A lásko. Tak. Takže. Teďka se tady budeme po jednom zvát od každého. Je Martin se zapojil před 4 minutama před vyhlášením a ho to vylosovala ta aplikace. Martě, jestli chceš, můžeš vyhrát cestu na benzínku s tím. Tak jo. a výherci natankuješ plnou nádrž. Dobře, takže Martina dávám tady do kapsy. Tak. Marianku, pojď. To tak vysoko dávat nemusí. Ještě ne, jdi tady zatím. Denis. Tak, Martin. Kdyby bylo salsové, kámo, tak to bych fakt umřel třeba, super. Máš? Nelinka? Jsem si chtěla podívat. Co když ten člověk vyhraje, kterého měl vlastně? Tak můžeš se pát na jméno, jestli chceš. A neříkej ho. Mám dvě. To je jedno. Hm? Tak, Hromíku. Tak vám to řeknu. Pachoťák. Tak, Haník. Tak. Ostatní teda vysypem. Neberte to nějak osobně. Prázdná helma. Nebudu nikomu říkat, že má dvojí dno, ne? Tak, přečte mě, ať ví, kdo byl v úzkém kole. Okay. Jo. Takže první Zirex 1K. No tak to si čti sám, prosím. Dávám tě zpátky, kámo. Druhý Danko23. Jdeš do finále. Já to jakože nechci přečíst špatně, ale Andrej Istvan asi? Mám to pouze rozbalím. To rychlejší? Pojď, my nikam nespěcháme. Tak rozbal. Dhanez 1Z? Jak nejde? Adam Danek? Zdenda V126? Lukáš Hinek 1. Lukáš to vyhraje, kam? Lukáš jsou nejlepší. Ne? No tak ne. Knek Surin de Necromaner. Tak doufám, že to vyhrajou. Kamu, jestli to vyhraješ, tak ti vyrobím stickerku přes celé auto. Tak tomu padí. Tak. Zdramatizujeme to ještě a vyrobil jsem ještě 4? A nebo už to dáme? Řekni ty. Nebudem do finále. Dejme ještě. Takže každý 2. Tak jo. To mě baví. Zas to neberte osobně. Tak. Budeme číst? Ať to zase trošku napnem. Danko23 je v top 4. Andrej Istvan. Zdenda V126. A Necromaner, ať tam je. Není. Sakra! Adam Danek. Tak. Já si to nachystám tady, protože si myslím, že když na ně potom kliknu, tak se mi to otevře. Jo, je to tak. Tak. Jdeme na to? Počkej, už jeden mi vypadl na sklo, to bude znamení. Jo, toho beru. Vítězem oktávky 1.8 turbo. Ne, já mám vlastně zapojit letadlo, pardon. Se stává Danko23. Tak, splnil podmínky. Zjistíme teďka. Počkej, jak to zjistíme? To ještě nevíme, že? Podáme se, počkej. Tak zkontrolujeme takhle. Race Shop, Danko, já počkám, tam má to podlomítko, KOO, ajajajajajajaj. A máš to správně? Mám, počkej. Dan, dvě podlomítka, pardon. Dan. Jo, sleduje Race Shop. Tak, teď se koukneme na bílaky. Dan. Sleduje. A co bylo ještě? Ještě mě. Dan. KOO. Je tam. Je tam. OK. Takže zavoláme mu? Co? No klidně. Jde mu zavolat? To už nedrží, počkej. Jak bez odpovědi? Co kdyby mu volala nějaká holka? Počkej. Zkusíme telefon. Ne, mu nejde dovolat se. Ne. Sleduje ženu? Počkej, sleduju ho. Jo, sleduju ho. Až to nejde? Nevím. Jdu mu napsat. Byl aktivní teďka před chvilkou, takže... No tak. Já? Právě aktivní? Yes. Čau, kámo. Počkej, jak to, že tě neslyším? Já, počkej, já mám ve sluchátkách. Omlouvám se. Slyšíš mě? Počkej, furt tě špatně slyším. A já se snažím. Počkej, já ti zavám ještě jednou, jo? Pardon, technické problémy. Úplně, co mi ten volá? Jak to půjde? Doufám, že jo. Yes. Čau, kámo. Čau. Prosím tě. Ano. Já ti volám. Zapni kameru. Zapněm. Ty jsi zaslo... Počkej, nemám tyč. To nevadí. Na to se vyser. Odkud jsi? Zo Slovenska, z Nitry. A kolik je roku? 17. OK, tak to má... Hej, tak to je p***či, ale. A kdy ti bude 18? Teraz v júli, 26. Já bych ti potřeboval říct jednu věc. Ano. Právě si se stal výhercem oktávky. Vyhrál jsem Octaviu. Tomu ver. Vyhrál jsem Octaviu. Tomu ver! Čo ti A to nevadí, že máš teď? Nevadí, kámo, protože budeš mít teďka 18 a ty myslíš, že si rychle uděláš papíry a budeš si vězdit. Jasné, že ano. Jasné, že ano? Jasné. Jasné! Tak... ale slíbíš mi jednu věc. Na Nitru, na autosalon s tím přijedeš za náma. Jasné? Jasné? Samozřejmě. Dobré, takže už žhav auto, seber kamoše a Octavia na tebe čeká. Kde? Vo Frenštáti. Teraz? Nemusíš teraz. My ti doděláme ještě pár věcí na ní a připravíme ti ji. Ty kokot, já nevěřím Bohu. Já jsem ztracený jak píča. Ježíš, to jsem rád, že jsi to vyhrál, kámo. Já tě milujem, já jsem s tebou driftoval před 2 roky. Fakt? V Nitre jsem s tebou driftoval na autosalonu, když jsi malý drifter. Po piči. Po piči. Hustá. Právě jsi vyhrál své první auto. Po piči. OK, tak jo. To nemusíš. Na tom, kamo, víš kolik na to zbalíš frajerek na Slovensku? Ty koko. Ty koko. To nevadí, já ti ještě zavolám, my dotočíme video. Každopádně gratuluju ještě jednou. Dobře, děkuji. Ahoj. On se fakt rozblečil. A má, kamo, 26. za 26 dní má 18. Ty vole, husté. No, tak musíš havit řidičak už. Po p***i. Lásko, ty pláčeš. To bylo hezké. Tak to je po p***i. Já jsem mega rád, že to vyhrál týpek jako své první auto. A já jsem vám říkal, že to vyhraje někdo, kdo si to mega zaslouží. Po p***i. Takže je to za náma. Já vám chci ještě jednou všem poděkovat. Úplně z nevinného nápadíčku se stala skvělá věc. My už pro vás teďka chystáme teda další. Napište nám do komentářů pod tohle video. A jsem rád, že to vyhrál někdo doma, upřímnou radost. Brutálně. Vnitře, na autosalonu, uvidíte oktávku, bude tam týpek chillovat s náma. A to je všechno. Takže mějte se hezky a vidíme se u další soutěže nebo u dalšího videa. A díky moc, že vás náš content baví, protože to děláme pro vás. Mějte se hezky a zatím čau. Můžeš? No. Jo. Já teďka volám ještě s výhercem a ty si říkáš, že už máš papíry. Mám. Takže ty si se uděláš dopředu a vlastně v 18 už můžeš řídit. Můžem, no. Tak to je úplně terno a jsem nejvíc rád, že jsi to vyhrál, kámo. A já jsem strašně rád, že ti jebe. Po p***. Tak to mám mega radost. Musíme se domluvit, kdy přijedeš, kdy si proto přijedeš a no a předáme ti to a prostě pojedeš domů. Popič. Jo? Jasné. No kamo, já jsem věděl, že to vyhrá někdo.